Ahoj kamarádi, chodíte také nakupovat? Já nejraději chodím do DMK a kupuju si tam hlavně šťávičky a sušenky. No a hlavně tu drogerii, když je to drogerie. Pro mě je nejdůležitější si vzít tento nákupní košík a hurá nakupovat. A cestou se také můžu zastavit a pohrát si s touto hrací kostkou, která mě velmi baví. Mezitím, než si hrají, tak si maminka také něco nakoupí. No a můžeme hurá na moje nákupy. No je, tady jsou ty sušenky. Tady si vyberu nějakou dobrůtku mezitím. Jo, ty bych si mohla vzít, ty mi chutnají, ty jsem měla minule. Jo, ty si vezmu, jo. Nebo ty jiný. No, já ne. Tak jo, hodím je tam. Je vedle. No tak ještě jedno. A je to. A hurá k pokladně. A po zaplacení sušenek můžu jít vrátit košík na své místo, kde jsem ho si půjčila. Tam patří, zasunu. Zajedu a můžu pokračovat dál. A teď si ty sušenky odnesu domů. Tak ahoj, zase příště.